Takže dámy a pánové, ještě jednou dobrý den, v tuto chvíli dobré odpoledne vám všem. Děkuju, že jste se vrátili do sálu nebo že jste přišli. V rámci společného jednání k návrhu Pražského metropolitního plánu teď nastává okamžik té diskusní platformy. Dotazy zástupců dotčených orgánů a městských částí. Já se pokusím všechny informace, které mi pečlivě pořadatelé připravili, se sumírovat tak, aby to bylo jasné. Ne snad, že vy byste to nedokázali pochopit, ale abych já něco nezvoral. Takže každý dotazující zdvihne ruku, představí se prosím pěkně a bude mít maximálně 2 minuty. Já jsem si říkal, že bych vám třeba ukázal, kdo si myslí, že to je málo. Za 2 minuty se dá říct strašně moc. Pokud samozřejmě půjdete třeba rovnou k věci. Čili prosím, budu měřit čas 2 minuty, aby se dostalo na všechny. Samozřejmě opakuju to už z rána, ale omlouvám se, asi to není úplně korektní takhle říct, ale jakákoliv invektiva, jakýkoliv vulgarismus nebo něco, já se omlouvám, zažil jsem různé akce a občas třeba někde něco takového padne. Teď jsem vás všechny vlastně pourážel dopředu, že něco takového plánujete, moc se za to omlouvám. Jenom tím chci říct, že prostě nepřipustím žádnou nekorektní debatu. Jakýkoliv ostrý argument, jakoukoliv debatu, diskuzi nebo možná i hádku, klidně, to je naprosto v pořádku, ale vše na slušné bázi. Takže to je tohle. Jinak detailní dotazy budou zodpovězeny u 2 infopointů, které budou tamhle vlevo. Nesouhlasná vyjádření mohou být rovnou vypořádána v mobilní podatelně, kde je možné rovnou podat ty dotazy jako připomínku. V případě, že se na vaše dotazy nedostane, je možné je podat ex post a budou vypořádány písemně do 14 dnů, což tedy zaručí, že tu 30-denní lhůtu, která, jak určitě víte, běží ode dneška, to je tedy zákonná lhůta, že ji 100% stihnete. Tak, snad jsem řekl to nejpodstatnější. Ještě tady se dívám, snad je to v pořádku. Kdyby bylo cokoliv, tak to ještě v průběhu této diskuze zmíníme. Mikrofony jsou připraveny, to se nebojte. Ty 2 mladé dámy tam, nebo 4 dokonce. Dámy, prosím, zvedněte ruce nebo mikrofony. Jste tam s mikrofony, výborně. Nevím, jestli jste úplně, nechci do toho mluvit, strategicky umístěny, protože většina lidí je vepředu, takže budete trošku pobíhat, ale věřím, že to zvládnete. Prosím, vždy dotaz do mikrofonu. 2 důvody. Když někdo řekne, takže to je jeden důvod, že je potřeba to překřičet přes mikrofon a druhý je, že se to nahrává. Takže opravdu prosím, důsledně vyčkejte na mikrofony. A byl jsem upozorněn panem Čemusem, že nejprve bychom měli dát prostor dotčeným orgánům a pak městským částem. Kontrolujte mě, jestli to říkám správně. Říkám to správně. Takže vás poprosím o zdvižení ruky, kdo má zájem o první dotaz. Je to vaše diskuzní platforma, já vás nebudu nutit samozřejmě. Prosím, vydržte, až vás bude mikrofon akorát. Dámy, musíte se domluvit vždycky. A, vy jste tady vepředu. Děkuju. Dobrý den. Já jsem počkala, než se ohlásí dotčené orgány. Nikdo tady přede mnou nezvedl ruku. Já jsem tady zastupitelka městské části Praha Dolní Chabry. Já se tady ještě pardon zeptám. Opravdu nikdo z dotčených orgánů nemá, aby to bylo zcela správně, tak bychom dotčeným orgánům měli dát jako první prostor pak vám. Nebojte se, já vám to slovo pak dám. Ano, kdybych byl zlý, tak se zeptám, proč se nepřihlásila dřív, ale dobře, nebudu to dělat. Vy prosím vydržte, já vám to slovo dám v zápětí, nebojte se, nepřijdete o něj určitě, prosím. Dobrý den, Jurčíková, Ministerstvo kultury. Já bych chtěla se zeptat, jestli byste detailně vysvětlil princip monocentričnosti a jeho dopad na historické centrum. Děkuju. Otázka směřovala asi na pana profesora Kouckého. Jenom, pardon, děkuji za stručný, jasný dotaz, takhle by to mělo vypadat téměř vzorový. A jenom, když si nejste jisti, tak do pléna, když jste si jisti, tak přímo adresujte dotaz někomu ze zde sedících. Pane profesore, prosím. Tak mohli bychom začít povídat o historii Prahy, o tom, jak Praha bylo napřed trojměstí a potom Karel IV. Ho rozšířil na 4 městí, a přesto to pořád byla jedna Praha. Praha
je sice metropole, má našlápnuto spíš, než že by měla řádově 2milionový metropolitní region, přesto je to město vysloveně monocentrické. A ty snahy minulého století, takové té modernistické degradace města na systém satelitů a sídlišť, prostě evidentně nevyšel. Pokud se budete chtít v Praze setkat, tak se stejně setkáte pod koněm. A já jsem přesvědčený o tom, že je potřeba prostě studovat historii města, studovat obraz města a důsledně v tom nějakým způsobem pokračovat a myslet si, že město jako Praha bude mnohocentrické, je prostě urbanisticko-architektonický omyl. Myslím si, že by se na to dalo udělat několik konferencí. To, že Smíchov je prima, to, že Karlín je prima, to, že na Vinohradech je to prima, to neznamená, že jsou to centra města. Praha má jedno centrum a to je někde mezi Malou Stranou, Staroměstským regionem a Novým městem. Všichni to víme a nemá cenu o tom diskutovat. Já tedy ne, že bych vám do toho chtěl zasahovat, ale mě jste potěšil, protože já jsem z jedné z těch částí, o které jste mluvil, a strašně mi vadí, že někdo říká, že je to centrum města. Prostě to není centrum města, to byla vždycky periferie. U nás na Smíchově, já se omlouvám tedy. Já jsem rodilý Smíchova, tak jste to můžu dovolit. Ale já se přiznám, že nevím, kam ta otázka směřovala. Zkuste to ještě klidně rozvinout, jestli chcete, jestli máte ještě mikrofon, tak to klidně rozviňte, protože se tváříte, že vás možná pan profesor ne úplně to odpovědi uspokojil, tak se nebojte to klidně rozvinout, prosím. Nechcete? Tak prosím, ano. Mě ještě napadá otázka. Mluvte, je to slyšet, mluvte. Jo, dobrý, napadá mě ještě otázka. Vy jste říkal, že si máme vážit toho historického a že zachováváme nějaké panoramata a tak. A samozřejmě. Teď bych se vrátila k těm výškovým regulacím, které jsou tam nastavené. V ochranném pásmu máme stavby, které překračují 100 metrů. A nepřekračují. No. Prosím, nechte, pane profesore, dokončit otázku. Děkuju. A jak se s tím vypořádáte, když to pak naruší to historické panorama? To je zase téma na konferenci o slově naruší. Jo. Narušený může být lecos. Já jsem přesvědčený o tom, že taky existuje slovo doplní, taky existuje slovo dokomponuje, taky existuje slovo rozvoj jako zlepšování stavu a to, že je něco vyhlášeno jako památka nebo dokonce, že je zapsáno na seznam kulturního dědictví, neznamená, že to je mrtvé město. Jsme třetí největší památkovou rezervací, která je zapsána na tomto seznamu a ty dvě, které jsou před náma, nemají žádné ochranné pásmo a také existují. Praha má největší ochranné pásmo na světě a je samozřejmě velmi diskutabilní, jestli to znamená, že v tomto ochranném pásmu, které zabírá 50% vnitřního města, jestli je možné zastavit výstavbu. Já jsem přesvědčen o tom, že se to stát nemůže a nesmí. Dobře, vy jste řekl, dokomponuje. Já bych mohl říct, že také můžou být různé úhly pohledu na všechno, ale děkuju za vaši odpověď. Dám ještě prostor vám, protože vaše dotazy vypadají velmi erudovaně a přímočaře, tak nebudu vás nutit, já vás nenutím, já se jenom ptám, jestli se ještě nechcete na něco zeptat. Pokud ano, tak si vemte mikrofon. Ale my tady přece nemluvíme o tom, aby jsme zastavili výstavu v ochranném pásmu, jenom by se měla respektovat pravidla, která jsou stanovená v tom ochranném pásmu. Pravidla stanovuje územní plán, jehož projednávání dneska právě začalo. My jsme dali nějaký návrh, ten návrh jsme dali na základě nějakých prací a dohod, které v průběhu těch 6 let zpracování zadání a návrhu územního plánu proběhly. A nyní je ten návrh vystaven diskusi a připomínkám. A ty připomínky se budou velmi pečlivě zvažovat, projednávat, stavět proti sobě a posléze bude rozhodnuto, která bude zapracována do další fáze upraveného návrhu, který půjde ještě jednou do veřejného jednání. To znamená, že ano, máte jistě pravdu, můžeme o tom dál mluvit a taky jistě budeme.
Všimněte si, prosím, že se snažím být zcela korektní a zcela nestranný. Tady zase musím říct, že to, co říkal pan profesor, mě znělo velmi logicky. Tedy, že tohle je právě ta platforma jakéhosi výkopu diskuze o třeba o těch parametrech nebo o těch podmínkách. Takže myslím, že takhle by to asi mělo vypadat. Děkuju. Děkuju vám za dotazy, děkuju vám za odpověď. Nějaký další dotaz, prosím. Dotčený orgán nebo městská část? Také městská část. Tak vydržte, prosím, bylo mi řečeno, že mám nejprve zkusit vyčerpat možnosti pro dotčené orgány a nebojte se, milé městské části, slovo dostanete, vy budete jako první v každém případě. Jste byla první, kdo se přihlásil, takže nejodvážnější. Dotčené orgány, prosím, ještě někdo by měl dotaz? Tak to pojďme, pokud bude souhlas, udělat tak, že dám slovo městským částem a případně se k dotčeným orgánům ještě vrátíme. A dotčené orgány potom si nebudou stěžovat, že dostali slovo až ex post. Vyzýval jsem několikrát, snad to takhle můžeme udělat. Máte mikrofon? Máte slovo, prosím. Tak, dobrý den, já jsem Barbora Florianová, jsem z městské části Praha Dolní Chabry a chtěla bych se zeptat, naše městská část je okrajová městská část, takže my řešíme i místní lokální napojení na sousední části. Zajímalo by mě, zda metropolitní plán vlastně řeší, má nějakou jako společná sezení nebo společná jednání se středočeským krajem, protože u nás se projevuje problém jakoby těch lokálních místních napojení, která nejsou vyřešena v rámci toho metropolitního plánu. Respektive potýkáme se s tím, že středočeský kraj nemá dořešená nějaká dopravní spojení a ty části ve středních Čechách, které jsou k nám nejblíž, používají vlastně naši městskou část, která už je v rámci Prahy, jako průjezdní lokalitu. Jsou tedy nějaká společná jednání zároveň i se středočeským krajem a jejich dopravou? Děkuju za zcela logický dotaz. Mimochodem vyčerpala jste pouhou minutu, takže za minutu se dá říct celkem mnoho, jak jste viděli a slyšeli. Takže děkujeme za dotaz z této vlastně okrajové pražské obce, která je proslulá vynikající fotbalovou líhní, jestli se nepletu. Tak, kdo se ujme odpovědi? Pan Čemus, prosím. Jenom si stiskněte mikrofon, ano. Jednání se středočeským krajem jsou vedena jednak z hlediska nadřazené dokumentace, to znamená zásad územního rozvoje, jednak víceméně i probíhá projednání teď v rámci společného projednání s metropolitním plánem a dále Ministerstvo místního rozvoje zadává studii víceméně městského regionu a tam se právě budou řešit i dopravní, i jiné prostě vazby mezi Prahou a Středočeským krajem. To ale, že Středočeský kraj někde nenavazuje, tak to je potom problém hlavně toho Středočeského kraje nebo těch obcí, které se na okraji Prahy nalézají. Takže ale ano, je pravda, že některé věci mezi Středočeským krajem a Prahou na sebe plně nenavazují, ale to je hlavně i tím, že ty obce nebo ty města i kolem Prahy nemají třeba hotový územní plány nebo aktuální územní plány, anebo jsou třeba i z hlediska dopravních vazeb napadený soudními spory. Možná ale paní Florianová, nepletuli se z Dolních Chabr, to myslela spíš jako jakousi žádost o radu, co mají Dolní Chabry dělat, jestli se v takové situaci mohou nějakým způsobem, já nevím, jestli mám říct slovo bránit, jestli to není moc silné slovo, ale asi tam to směřovalo. Tady musí v uvozovkách i Praha, i městské části nebo obce Prahy tlačit i na středočeský kraj, který zase by měl tlačit na své obce, na svém území. Pak je ovšem otázka, jestli teď se vás zastanu a řeknu, že jste malá městská část. Malé městské části mají takovou sílu jako hlavní město Praha. To asi, když jste mluvil o tom tlaku směrem na kraj. Z hlediska třeba... Nechci vás do něčeho tlačit já, ale jenom to tak cítím jako logické. Z hlediska třeba dopravní koncepce určitě vlastně institut z hlediska dopravy jedná právě i dopravníma vazbama na Středočeský kraj, takže určitě jednání probíhají a institut tyto jednání i koná i vede. Děkuju. Nějaké doplnění, prosím. Já se ještě zeptám právě z hlediska připomínkování, zeptám se přímo na radu, jaký typ připomínkování v tuto chvíli je vlastně tady vhodnější, jako zásadní připomínka teď k tomu
společnému projednávání, nebo jak postupovat v tomto případě, když se to týká vlastně i části. Tedy který typ připomínky by teď nejlépe bylo podat, použít, aplikovat, ano. Zda nějakou tady. No, určitě připomínky podat, jenom musím podotknout, že teď se připomínkuje metropolitní plán hlavního města Prahy, to znamená připomínky, které by směřovaly do Středočeského kraje, my neumíme řešit. A pokud se týká úroveň, jestli připomínka nebo zásadní připomínka, určitě zásadní připomínka je něco více. Vlastně zásadní připomínka by měla řešit celokoncepční nějaké věci, co jde o to městské části. Nepředpokládáme, že třeba městská část bude podávat zásadní připomínky, které se budou týkat jednotlivých parcel a třeba jednotlivých stavebních nějakých oblastí, ale měla by spíš směřovat do celkové koncepce rozvoje té či oné městské části. Ale já, pokud to chápu správně, tak ten výraz zásadní připomínka vychází přímo ze zákona, nepletuli se, nebo je to, já vím, že tam jsou nějaké stupně připomínek a že městské části mohou podávat ty takzvaně zásadní připomínky. Říkám to správně? Plus, minus? Ne zcela. Zásadní připomínky nevyplývají ze stavebního zákona, vyplývají ze statutu hlavního města Prahy. Dobře. A statutem vlastně město delegovalo možnosti podávat tyto zásadní připomínky. A mě šlo o ten termín zásadní připomínka, že to opravdu... Je to statut. Je to delegovaný statutem hlavního města Prahy. A městské části tuhle pravomoc tedy mají. Ano. Dobře, tak to si rozumíme, omlouvám se. Pokud je to všechno, děkuju. Vy jste byla druhá, takže prosím, aby dámy přinesly mikrofon i té dámě v 1, 2, 3, 4, 5. řadě. Už se k vám mikrofon nese. Z druhé strany, prosím. Máte slovo, prosím. Dobrý den, moje jméno je Eva Tylová a jsem zastupitelka městské části Praha 12. Já v úvodu řeknu, že se v řadě věcí liším s tím, co tady pan architekt Koucký přednesl, takže ty dotazy budou, ale nebudou všechny, protože máme velké výhrady k metropolitnímu plánu. Víte, že to už podalo řada městských částí, ale nicméně vypíchnu některé body, na které bych chtěla odpověď. Děkuji vám. Takže ten náš rozdílný pohled je pohled na zeleň ve městě. Já jsem se s tím u architektů už setkala jako ředitelka inspekce, že rádi kácí stromy, aby byly vidět takzvané stavby. Je to určitý názor. Ale teď jsme ve fázi, kde nám tady hrozí klimatické změny. My máme strategický dokument a děkuji radě hlavního města Prahy, že ho přijala v loňském roce. Tento dokument se jmenuje Adaptace na klimatickou změnu. Vy jste několikrát publikoval a také pan Heinz, který přednáší o metropolitním plánu, mi to potvrdil, že chcete část těch zelených ploch zastavět. Takže já se vás ptám, jak je metropolitní plán v rozporu, či je, či není, s adaptací na klimatickou změnu. To je první bod. Další bod jsem vám chtěla říct takový, připadá mi naprosto úsměvný tady říkat, že... A doufám, že to teda není bráno, je to trochu s nadsázkou, aby to nebylo, že mám nějaké, řekl, jak jste to říkal, ošklivá slova vůči panu Kouckému. Vy tady říkáte, že město nejvíce stojí veřejná prostranství a parky. Vyčíslili jste ve studiích, které jste si k tomu objednali, že je to nějakých 100 000 na hektar. Já jsem byla místostarostka na městské části Praha 12. Ano, je to tak. Ale možná, že víte, že tady existují metody, které vyčíslují zeleň a její přínos pro společnost. A že tam se jedná o částky milionů na hektar. Dělá to například, nebo vyčísluje to například pan profesor Viscott z Mendelovovy univerzity. Moc se omlouvám, jste na dvou minutách, moc se omlouvám. Dobře, takže to je ten dotaz. Dobře, děkuji. Já vám pak dám klidně ještě slovo na doplnění, ale abychom to neměli ve velkých blocích, jestli se omlouvám se, ale klidně vám pak ještě slovo dám. Bylo to opět na pana profesora Kouckého v podstatě směřováno přímo. Pochopil jsem to správně. Prosím. To je asi jednoduché. Je to váš názor, máte na něj jistě právo. Klimatické změny byly, nebyly prokázány, na to se názory samozřejmě různí. A nebudeme to tady rozebírat, protože o tom tohleto zasedání není. My jsme se snažili o to... jsou, promiňte, v této zemi mnohem, ale mnohem, mnohem větší odborníci, než jsme my všichni tady. Právě. Ano. A já jsem přesvědčen o tom, že návrh metropolitního plánu, tak jak je předložen jako
vyvážený návrh. Není možné prostě nadřazovat jednu speciální profesi nad druhou, protože těch profesí, které mluví do fungování města, nejsou dvě nebo tři, ale jsou jich desítky. Takže já jsem přesvědčen o tom, že je to návrh, který je vyvážený. Máte-li jiný názor a máte-li speciálně za městskou část nějaký problém v tom, jak se na té úrovni městské části ty principy řeší, tak prosím, podejte tu připomínku. A co se týče toho takzvaného strašáku zastavování zeleně, ano, vyhodnotili jsme, že Praha má velké množství poměrně zásadně neudržovaných ploch, dokonce i v některých případech nebezpečných. Pojmenovali jsme městské džungle a z nich jsme se snažili nějakým způsobem prostě rozhodnout, jestli se bude jednat o budoucí parky nebo jestli je možné některé části zastavět. Zastavili jsme nebo navrhli jsme k zástavbě necelých 10% těchto všech ploch a to vždy na žádost městských částí, kde se jednalo o určité propojení zástavby. To znamená, že samozřejmě můžete paušálně říct, nám se to nelíbí, ale nevím, jestli to, že si Praha nikoli v 12, ale třeba, nevím, 58, řekla, že potřebuje někde něco propojit a že to obětuje, nevím, jestli je správně to brát dohromady. Děkuju. Děkuju. Prosím, doplňte to. Já jsem vám nechtěl brát slovo, vy jste tam říkala nějaká čísla, tak možná, kdybyste to klidně rozvedla. Máte slovo ano, ještě? Ano, já jsem chtěla říct to, že neznevažujme zde klimatické změny, protože já nemluvím o tom, jak jsou způsobeny. O tom, že klima kolísá během století víme. Může být spor o tom, proč. Nicméně, ti, co jste byli v Praze od května, tak asi víte, jak to tady vypadá. A právě ta zeleň nám poskytuje řadu těchto služeb, kterým se říká ekosystémové, a jsou vyčísleny v řádu milionů. A jedná se například o to, že dělá mikroklima, dělá to, že se nám lepší dýchá, že tam není vedro, když máte na náměstí stromy a další. A to nám právě zlepšuje ten život. Vlastně město v zelení pro nás je jako krásné město. A my se ho rozhodně nechceme zbavovat a nechceme, aby nás ho někdo zbavoval. Takže ochlazuje, vytváří prostě kyslík a další. Takže ta zeleň má nezastupitelnou úlohu ve městě pro život lidí. A s tím jsem taky byla překvapená, že když se vyhodnocují zdravotní rizika, tak tam vlastně vůbec není riziko z toho, jak působí na lidi vedro, horko a kolik prostě následků zdravotních je právě tady z toho. Takže to bych byla ráda, kdyby tam bylo vyhodnoceno také. Pak ještě teda jenom drobnou tu, já jsem chtěla mluvit ještě, proč chybí výšková hladina mezi 13. a 21. patrem, protože na sídlištích jsou paneláky o 13 podlažích velice časté a rázem jsou hozeny do 21 pater. Pak jsem chtěla upozornit, že veřejná vybavenost je určena pouze bodem, takže bude velice problematické, jak se domluví investoři. Omlouvám se, už je to v takovém balíku, myslím, že už se v tom možná někdo může ztrátit. Já vám klidně dám slovo ještě jednou, ale spíš to fragmentujte, jestli chcete. Prosím. Klidně máte před sebou mikrofon, ten takzvaný husí krk, jestli chcete, je to na vás. Tak. Já bych jenom zareagoval k tomu vyhodnocení vlivu klimatu. Samozřejmě ta dokumentace vlivu na životní prostředí, problematiku klimatu, na ní reaguje, já jsem o tom dopoledne mluvil, ale prosím vás, z hlediska zdravotních rizik uvědomme si, že to, jak vlastně funguje město v rámci těch teplotních nebo klimatických změn, jednotlivé druhy ploch je teprve ve fázi nějakého základního výzkumu. Článku o tom pár je, ale opravdu prostě ty informace zatím ještě nejsou na té úrovni, aby umožnil nějaké komplexní kvalitativní vyhodnocování. Takže já jsem, ano, klimatická změna je módní téma, frekventované, ale nemůžeme suplovat základní výzkum. Děkuju. Jestli máte ještě doplnění, klidně vám slovo dám, já vám ho nechci brát.
Dobře, já jenom říkám, že to není základní výzkum. Já, když jsem byla generální ředitelka České inspekce, což už je asi 8 let, tak doktor profesor Visko to pro nás už tehdy dělal. Já jsem ho teď kontaktovala, dodá nám podklady, velice ráda vám je dodám. Ovšem, není to úplně na vás, spíš to bylo na pana Kouckého, který jako tu zeleň tak trošku nemá rád. Neberete to špatně, že jo? Já bych byl rád, kdybyste nepomlouvala, prosím. Vy jste to několikrát zveřejnil, tady jste to potvrdil, že chcete kácet 10% zeleně. Nic takového jsem neřekl. Ne. Dobře, já myslím, že tohle je ještě diskuze v rámci slušnosti. Myslím, že to je... Ne, jsou to pomluvy, je to pomluva a pomluva je trestný čin. Ohraďte se proti tomu, vy řekněte, kde jste na to přišla klidně. No, tady jsem to slyšela, že dobře. Pan Koucký říká, že bude, a třeba v Echu to zveřejnil, tam dokonce popsal právě ty džungle, jak jsou nevhodné. My máme informace naopak, že nám to klima zlepšují, ty džungle. Takže já si myslím, že to tady zaznělo. Tak jestli půjde k soudu, tak to tady můžeme ten já zápis... Já si myslím, děkuju. Tak ten zápis tady, tak můžeme zápis tohoto jednání přiložit. Dobře. Asi nikdo z nás si netroufne dělat arbitra tohoto sporu, já bych to rozhodně nechtěl, ale jestli si to chcete ještě vydiskutovat, klidně můžete, nebo potom bude i pauza. Nestojí to za to. Dobře, v pořádku. Děkuju. Z vaší strany také ne, aby to zaznělo, že jste to řekla, oba jste to řekli. Jo? Já pak mám rád, že jsou věci stoprocentně korektní z obou stran. Další připomínka nebo otázka. Tak prosím, viděl jsem nejprve vás, 1, 2, 3 v tomto pořadí. Ano, pán v bílé košili, pak dám prostor dámě a pak pánovi v této řadě, jestli budete s tím souhlasit v tomto pořadí. Prosím. Dobrý den, jmenuji se Martin Kembický, jsem tady za městskou část Praha Dolní Měcholupy a měl bych několik otázek. Nejprve k posuzování vlivu, když se tady probírala akustika, byly tam porovnání vlastně těch vlivů při stávajícím platném územním plánu a v tom návrhu metropolitního plánu. A chtěl jsem se zeptat, jak vlastně bylo zvažováno, nebo jak byly zvažovány ty záměry, které se zcela zjevně nepodaří naplnit v tom platném územním plánu. Týká se to některých důležitých dopravních staveb, jako třeba Hostivarská radiála. A dál bych měl dotaz, to už je potom spíš na pana architekta. Zmínil se tady, že při té tvorbě toho metropolitního plánu je zajímaly hlavně stavební bloky a budovy pouze výjimečně. Jak je tedy možné, že se v ploše, která má vesnickou strukturu a vyskytuje se tam jedna jediná budova o 6 nadzemních podlažích, jak se potom může dostat do rastru těch výšek právě těch 6 nadzemních podlaží, když je to vlastně urbanistický exces? Jestli můžu poprosit odpověď, pak bych pokračoval. Dobře, v pořádku. Já zkusím zareagovat na tu první otázku. Prosím vás, my nemůžeme předjímat, která stavba se zrealizuje nebo ne. Prostě ten územní plán prostě má určitou koncepci rozvoje dopravní infrastruktury a ta je posuzovaná jako celek. Jestli se něco postaví dřív nebo později, to je strašně variabilní a vstupuje do toho spousta faktorů, který nemůže územní plán ani vyhodnocení postihnout. Takže my opravdu jsme posuzovali ty netučecky záměry metropolitního plánu jako celek. Bez ohledu na to, jestli jako se postaví za 2 roky, anebo za 20 let. Já se pokusím odpovědět. Ty výšky byly generovány z průzkumu a z 3D modelu. A pokud se v tom daném klastru vyskytuje jedna budova, tak samozřejmě to vyhodnotí jako nejčastěji se vyskytující výšku 6 metrů. Pokud máte pocit, že ta výška je zrovna v tomto případě pro vás nepřijatelná, tak je samozřejmě možné podat připomínku a je asi možné to upravit, i když skoro bych řekl, že jsem zvědav, kde to je, protože to se nám, myslím, zatím nikdy nestalo. Jo. Ale samozřejmě to je přesně ten typ připomínek, na které čekáme, stejně tak jako to, co jsem nedopověděl paní Tylové, jestli má pocit, že
puntík jako vymezení veřejného vybavení nestačí, tak je potřeba podat tu připomínku. Všechny ty věci byly dělané po čtyřech konzultacích s městskými částmi a pokud se něco z toho nepodařilo zapracovat, tak samozřejmě od toho je právě toto připomínkové řízení. Takže budeme se těšit na tu připomínku. Děkuju. Doplňte prosím ještě, ano. Pak bych se tedy ještě chtěl zeptat, jestli jsem správně pochopil, ten metropolitní plán byl sestaven ke konci roku 2015. 36. Takže tam samozřejmě nejsou některé už vydané územní rozhodnutí a tak dále. Kdy a jak proběhne aktualizace tak, aby to bylo v souladu s již vydanými územními rozhodnutími? Další otázka by potom byla, proč cyklostezky a cyklotrasy nejsou zahrnuty ve veřejně prospěšných stavbách? Pokud si to budete přát a pořizovatel vyhodnotí, že to je rozumné, tak to můžeme udělat. Za mě by to bylo velmi diskutabilní, ale já obecně považuji veřejně prospěšné stavby za velmi diskutabilní, ale to nebudeme zase rozebírat, to je zase na konferenci. Jo. Spíš se vrátím k tomu prvnímu, to jste říkal, jak to bylo? Kdy a jak proběhne aktualizace v návaznosti na vydaná územní rozhodnutí? To pravděpodobně měl říct asi pořizovatel napřed a skoro bych to nechal na něm. Pochopitelně ten život se nemůže zpracováním nového plánu zastavit. To znamená, že dál se staví, dál se vydávají územní rozhodnutí a stavební povolení, dál dokonce probíhají změny platného plánu. A já jenom doufám, že ve chvíli, kdy bude na základě připomínek z tohoto společného jednání návrh územního plánu upraven a bude předložen do veřejného jednání, takže v tu chvíli budou zastaveny veškeré změny stávajícího územního plánu. Protože samozřejmě ta paralela těch dvou dokumentací je komplikovaná, ale ta je komplikovaná obecně, prostě to je daný principem plánování podle stavebního zákona. Takže já předpokládám, že všechno to, co se stane do určitého data před veřejným jednáním, musí do toho plánu být zapracováno a posléze prostě vyhodnoceno. Ten stavební zákon dokonce říká, že plán musí být aktuální v době vydání. To vůbec není splnitelné, jo, protože tam je nějaký proces politického schvalování. To znamená, že ten plán vždycky v době vydání je nějakým způsobem zastaralý. S tím se nedá nic dělat. Ale samozřejmě 30.6.2015 a případně nějaký rok 2020, protože to je asi tak zhruba nejbližší možný termín, kdyby se mohlo konat veřejné jednání, to už je 5 let, tak já doufám, že všechny ty změny do něj budou zapracovány. Děkuji. Jestli máte ještě tak, ať se dostane na ostatní, prosím. Poslední prosím, jenom prosím. Věci. Jedno jenom takové potvrzení, jestli jsem správně pochopil, protože Hostivarská radiála byla zařazena v současném územním plánu a měla být vlastně hotová do roku 2020, tak proto není zahrnutá v prioritách, jestli tomu dobře rozumím. A druhá, z jakého důvodu v rámci třeba jedné městské části, kde jsou dvě různé lokality, nebylo umožněno ty lokality smysluplně propojit, protože konkrétně se v některých městských částech může stát, že ty lokality jsou vlastně od sebe oddělené a některá je dokonce úplně odtržena od okolního světa. Já se znova musím odvolat na to, že jsme s každou městskou částí mluvili 4x a 4x jsme se snažili všechny věci zapracovat. Pokud máte nějaké nové poznání, tak to prosím podejte. 4x jsme se snažili to podat a ani jednou se to tam neobjevilo. Tak k tomu byl asi nějaký další důvod, to teď neumím říct. Prostě... Hlavně to teď asi nevyřešíme. Ne, to nebudeme řešit. Podejte to prosím konkrétní znova. Děkuji. Dáma, prosím za vámi, ano. A pak pán ve stejné řadě jako předřečník. Prosím, máte Dobrý slovo. Dobrý den, Stanislava Bartošová, městská část Praha Kolovraty. Moje první otázka se týká zeleně, zejména v nezastavitelných plochách. Kolem Kolovrat má například vést Pražský rychlostní okruh a v současném územním plánu byla vlastně koncepčně dán zelený pás ochranné zeleně. Vzniklo to ve spolupráci tenkrát i s ředitelstvím silnic a dálnic projektantem. Má to nějakou hlavu patu, je to zkrátka koncepční ochranná zeleň,
která u toho pásu je. Máme tam další v současném územním plánu koncepční návrhy zeleně. Do metropolitního plánu se tato návrhová zeleň nedostala vůbec, což je teda hlavní problém je u toho Pražského okruhu, kde to byla vlastně podmínka takové dlouhodobé akceptace vedení té trasy vlastně poblíž našeho zastavěného území, kde už se bydlí. A problém je to samozřejmě i v těch jiných místech, kde se vlastně z nějakého koncepčního návrhu stala úplná torza, protože jsou tam vlastně jenom znázorněny zeleně, které už v současné době existují, ale návrh tam v podstatě není žádný. Bylo to obsahem i, my jsme se těch konzultací účastnili pravidelně, poctivě, i jsme se snažili i nad rámec toho ještě komunikovat a toto bylo jednou z připomínek, kterou jsme měli zapracována, nebyla vůbec. A to je vlastně můj první dotaz, potom budu mít ještě druhý. Dobře, prosím. To asi jsem schopen odpovědět velmi rychle. Jestli jste si všimla, tak jsem znova opakoval, že jakékoliv zlepšení ekologické stability a ekologického indexu v krajině je možné. To znamená, že pokud dokážeme ta pole vykoupit a pokud dokážeme na nich postavit les, tak to je možné kdykoliv bez změny plánu a to kdekoliv. To znamená, že je to možné udělat. Samozřejmě je možné zanést do metropolitního plánu i transformační plochy, které by to přímo nabízely. Ale to má trošku problém samozřejmě s určitým principem majetku. Takže pokud ta připomínka od vás bude zásadní, bude se o ní jednat, pravděpodobně se o ní bude muset jednat i s těmi majiteli a potom dojde k vyhodnocení a já to tam strašně rád nakreslím. A nechci teď diskutovat o tom, že zelený pás okolo dálnice sníží o půl decibelu. Chci jenom říct, že prostě potřebujeme, aby ty podklady byly právně v tomto případě závazné, protože se jedná o poměrně zásadní zásah do vlastnictví. Já jenom, jestli to ano, můžu, doplňte, prosím. Jestli můžu doplnit, ono, v tomto případě my nenavrhujeme žádnou, nebo jsme nechtěli žádnou další zeleň, která není v současném územním plánu, jenom tam vlastně promítnout tu, která už tam dlouhodobě je a ti vlastníci s ní velice dlouhou dobu, od té doby, co platí současný územní plán, počítají. Jo? Takže tam jako není žádná změna a ta zeleň tam zkrátka takhle je a pokud někdo v tom období ty pozemky kupoval je s tím, že tam má být zelený pás kolem dálnice. Teďko, oni ani nemuseli kupovat, oni možná jenom dostali zpátky. Teďko probíhá zpracování různých názorů na to, jak se má ta krajina okolo toho Pražského okruhu utvářet. A já můžu akorát slíbit, že pokud k tomu dojde a ty dohody budou jednoznačné, takže to tam rádi zapracujeme. A my budeme velice rádi, když to zapracujete, samozřejmě jako zásadní připomínku to mít budeme, jako jsme měli po každé té konzultaci a jsme mluvili samozřejmě o tom, že to, že tam ta zeleň není zakreslená, má i další vlastně dopady, protože ono může se samozřejmě zlepšovat ekologická hodnota těch pozemků, ale mohou se tam, protože je to zemědělská produkční krajina, stavět také třeba zemědělské stavby a ty vlastníci na to mají samozřejmě právo podle toho, co jim vlastně metropolitní plán říká. Takže to je k té zeleni. My to vidíme jako velice, velice důležitou věc, protože zkrátka zůstaly nám tam dopravní stavby, nám tam zůstaly, které nás ovlivní, ale to, co tam bylo kdysi přislíbeno a dlouhodobě vlastně bylo akceptováno, tak to nám tam zmizlo. Týká se to nejen Kolovrat, ale myslím, že celého toho pásu, potom i celého toho jihovýchodu Prahy. Děkuji. Jestli můžu ještě druhou otázku. Tak jenom. Ano, ale prosím už stručně, protože zase se dostane další. Velice stručně, ona trošku navazuje na to, co už tady někdo z předřečníků říkal, ohledně vlastně těch velkých rozvojových ploch, kde jsou bodové značky, nějaké vybavenosti, případně parků. Jestli existuje nějaká závazná metodika pro stavební úřady, jak v tomto případě budou s tím pracovat, když má být třeba v okruhu bodu 300 metrů odtud 2000 metrů čtverečních park, a je tam spousta pozemků různých vlastníků, tak jestli existuje teď nějaký nový nástroj, jiný než byl používán, protože současně mi to nelze, jakým způsobem to tam umístit? Koupit si ty pozemky. Myslíte jako městská část, že má vykoupit všechny pozemky, co je tam navrženo, jo? To je teda ta metodika k tomu. Víte co, já vím, že to zní hrozně složitě a nehezky, ale územní plán, a pan doktor Krajíček to tady několikrát říkal, má pouze některé možnosti,
jak ovlivnit budoucnost toho sídla. Já tam samozřejmě můžu dokonce nakreslit tu budovu a říct, že je to veřejně prospěšná stavba a vy se můžete domáhat vyvlastnění, ale u soudu to prostě nedokážete. A velmi těžko se prokazují daleko důležitější stavby, jako je třeba nadřazený dopravní systém celé republiky. A víte dobře, že se to prostě nedaří. To znamená, že i ten institut veřejně prospěšné stavby s právem vyvlastnění u toho soudu prostě neprojde. My jsme se proto snažili udělat to tak, aby bylo možné tu stavbu občanské vybavenosti umístit nejlépe v tomto místě, ale zároveň umožňujeme, aby byla možná umístit kdekoliv vedle. To znamená, že pokud by se ukázalo, že ta cesta třeba toho majetku nebo dohody je někde i v blízkosti snazší, tak není důvod fixovat se na tuto značku. Tato značka pouze dává jakýsi pozor ve chvíli, kdy se tam bude stavět větší plocha a větší investiční záměr, tak tam musí zůstat volná plocha pro to veřejné vybavení. Ale pokud se dokážete domluvit, že tu školu nebo cokoliv jiného potřebujete postavit někde jinde, tak je to samozřejmě možný. Navíc je pochopitelně tím smíšeným využitím možný ty menší věci, jako je třeba školka, stavět v přízemí normálních domů, což si myslím, že je úplně nejkrásnější systém, který by mohl fungovat. Děkuji. Já také děkuji. Má se poslední dotaz by k tomu byl, jestli teda s tím počítá rozpočet hlavního města Prahy a dotační tituly k městským částem, protože když se nám změnily plochy vymezené pro veřejnou vybavenost a sportoviště a podobně na obytnou zástavbu s tím, že teda to všechno má vykoupit to potřebné městská část, tak my na to samozřejmě v rozpočtu peníze nemáme a nedostáváme. Já musím reagovat, ale to není... Prosím, na druhou stranu mikrofon. To není, za prvé to není pravda a za druhý to ten územní plán opravdu nemůže ovlivnit. Jo? A jestli máte pocit, že v některé té větší rozvojové ploše, když vy těch velkých myslím moc nemáte, tak jestli máte pocit, že tam má být přesně ta plocha, proto jsem říkal, že územní plán v tomto principu může vymezit bod s jeho okolím, může vymezit přímou plochu, může vymezit prostě tu stavbu přesněji. Jestliže řeknete, že to tak chcete, tak to uděláme, ale se všemi důsledky, které to nese, pravděpodobně ten majitel řekne, že se mu to nelíbí. Já, kdybych mě někdo řekl, že mě vyvlastní nějakou část mého pozemku, tak bych se asi taky úplně s tím nechtěl smířit. Takže tak jak říkala Petra Kolínská před chviličkou, je to přeci dohoda. A proto máme tohleto jednání a proto je potřeba třeba takovouhle zásadní připomínku městské části skutečně dohodnout. A já jsem jenom přesvědčen o tom, že pokud městská část vznese nárok na nějakou plochu, musí to dohodnout s jejím majitelem. Děkuji. Prosím, vy máte dotaz. Dobrý den. Michal Hartmann, městská část Praha 21. Já mám otázku asi taky na pana hlavního projektanta. Týká se to Klánovického lesa. My jako městská část jsme asi největší aglomerací blízko zastávky Klánovice, která vlastně dřív, nebo je vlastně vstupem Pražanů do tady tohohle rozsáhlého porostu. Já jsem se díval v tom územním plánu, nebo v metropolitním plánu v návrhu, když jsem to studoval, že vlastně se tam rozlišují různé parkové plochy z hlediska významu pro metropoli, metropolitní až po lokální, ale vlastně Klánovický les je už jakoby za tím horizontem té dostřednosti, jak vlastně teď ten vlastně metropolitní plán to stahuje. My jsme vlastně až úplně na druhém konci vlastně té Prahy, tak by mě zajímalo, jestli pořád ještě vlastně Klánovický les má nějaký jakoby význam toho, že je to vlastně případně spádové místo, kam může jezdit Pražan, protože je to největší zachovalý les s tím, že je to vlastně jediný vlastně biodiverzní prostor, který díky své rozloze ještě funguje. A jestli na to máme navázat i urbanistiku a vlastně jako přemýšlení o té krajině a jestli to vychází
z toho metropolitního plánu, který vy vidíte a z té vaší vize, nebo jaká je vlastně dneska pozice toho lesa, který je vlastně jakoby unikátní, nikde jinde tak veliký les není, ale není v tom středu, je vlastně to jakoby centrum někde vedle. Čili to je v podstatě jakoby moje otázka, protože ty mapy tam nechávají samozřejmě bílý kus, ano, je to krajina, která je nezastavitelná teďka, takže v tomhle tom asi v pořádku, ale zároveň v minulém územním plánu se mi zdálo, že kolem toho byly takové ty vize těch paprsků vybíhajících od Vítkova směrem třeba na východ v našem případě, ale bylo těch paprsků několik. A jestli vlastně dneska ten územní plán, ten metropolitní plán vlastně tohleto zachovává. Čili vlastně taková dvojotázka, pak budu mít teda ještě jednu, ale tuhletu nechám teď. Jste na minutě a půl, tak já chci, aby každá měla maximálně ty 2 minuty, opravdu, abychom se drželi v nějakém čase. Jestli otázka byla položena, tak poprosím o odpověď. Děkuju. Já myslím, že jste částečně odpověděl sám, je to největší les. A ten les je definován jako les, nejenom lesním zákonem, ale i tím, že je zařazený do té lesní, do toho lesního strukturálního charakteru. A možná, že ty paprsky, o kterých mluvíte, taky se tomu říká zelené klíny, které se v Praze nebo v popisu Prahy objevují už někdy od začátku minulého století, možná, že byste je tam dohledal, kdybyste se na tu mapu podíval, protože ty zelené plochy jsou opravdu v mnoha případech velmi pečlivě propojovaný a velmi pečlivě vlastně jakoby zachovávaný. Takže si myslím, že to asi tam je, a pokud tomu tak není. A je tam někde plocha, o které si myslíte, že by měla být propojena, Pojďme to znova zvážit a udělat, ale je to ten samý příběh, jako že někomu seberu pole na to, abych propojil 2 lesy. Musím vážit prostě. Já teda se přiznám, že protože část mé rodiny pochází z Újezda nad Lesy, tak mě na tom Klánovickém lesu mrzí jediná věc, že je prostředkem toho lesa vedou 3 koleje vlakové. Tam to scelení, ale asi řekl bych, že je neřešitelné, ale to nějak zahloubit, ale to je spíš proč se ŽDC. A jinak je to mezi náma nejenom, že to je oficiálně les, on je to i les, jakože les, on je to i jako fakt les. Já ho znám z dětství. Prosím, další dotaz máte. Tam vedou 2 podjezdy a 1 most, no. Tak já vím, s tím no, se musíme spokojit. S tím se musí něco udělat. No a pak mám druhou otázku, na kterou mě přivedli tady předřečníci. Viděl jsem tady ostrý spor o množství zeleně v Praze a od vás jsem vlastně slyšel v té úvodní části, že jsme jedno z nejzelenějších měst. Já jsem třeba letěl teďka na služební cestu nad Frankfurtem, zdálo se mi, že je velmi zelený ten Frankfurt, měl jsem trošku pocit, že zelenější, čili bych se vás zeptal, z čeho vycházíte vlastně, jakoby z čeho vycházíte, z jakého kritéria, že jsme vlastně jedno z nejzelenějších měst? Tam mají zelené střechy těch továren, víte, oni to zazeleňují, aby to takhle z letadla přesně vypadalo. Já si myslím, že se asi nemůžeme pouštět do statistických čísel tady, kromě toho, že jediný znám naspamět, že Praha má 3x víc stromů než domů, ale ty diskuze o tom, jaké město je větší, menší, lidnatější, méně lidnaté, jsou hrozně diskutabilní proto, že každé to město spravuje jinou plochu, jinak počítá obyvatele a jinak pracuje s těma plochama, co je zastavitelný, nezastavitelný. A proto je to srovnání hrozně komplikovaný a těžký, ale jsem přesvědčen o tom, že to, že Praha je jedno z nejzelenějších měst minimálně v Evropě, o tom není pochyb. Ale můžete klidně říct, že je to můj názor. Ale kritérium pro to zatím nemáme žádný, teda, že bychom si řekli, že je to na základě těch a těch čísel, nebo těch a těch. Já si myslím, že je to na základě tvrdá data vám neumím říct, ale jsem přesvědčený o tom, že plochy, které jsou nestavební uvnitř toho souvisle zastavěného území, se blíží skoro polovině. Děkuju. Děkuju. Pán za vámi se hlásí, jestli se nemýlím. Ano. Pak pán vedle vás, v tomto pořadí, prosím. Jan Zeman, zastupitel Prahy 13. Metropolitní plán je kromě založena hodně velkým zahušťování, a to i u celných sídlišť a vilových čtvrtí. Obyvatelé nejen Prahy 13 se proti tomu bouřej. Ovšem vedení Prahy a autoři metropolitní jsou naprosto hluchý a ničí jim životní prostředí a tvrdí, že ho zlepšujou. Maximalizují školy na životním prostředí a říkají, že situace zlepšuje tím, že technika to časem zlepší. To je naprosto nepřijatelné. Děkuji. Já jenom připomínám, že toto je, prosím, platforma pro dotazy. Není to
při vší úctě, vy vyjádřete názor, ale není to jaksi demonstrace, je to platforma pro vaše názory ve formě dotazu, jestli mohou být trošku kritický, ale samozřejmě máte právo na to říct cokoliv. Vy jste se hlásil, prosím, ano, mikrofon je z druhé strany, prosím. Dobrý den, mé jméno je Pavel Roušar, městská část Praha 21, zastupitel. Já bych měl dva dotazy na paní náměstkyni. Já jsem při posledním projednávání EI u přeložky 1/12 trošku znejistil, protože účastníci té diskuze a připomínek se skládali vlastně z DOSu, z organizací, které k tomu mají právo, z městských částí. My důsledně rozlišujeme samosprávu a státní správu, ale nevšiml jsem si, že k této stavbě se vyslovila Praha, hlavní město, jako samospráva. Takže můj dotaz nejprve je, jak samospráva hlavního města Prahy, politická reprezentace, bude připomínkovat tento metropolitní plán, jestli je nějaké zadání, jestli někdo z IPRu bude paralelně jedním slovem zpracovatel a druhým slovem připomínkovatel nebo zpracovatel podkladů pro radu, jestli rada hlavního města Prahy se bude nějakým způsobem vyjadřovat, jak to v procesu toho prostupu, toho plánu vlastně je se samosprávou hlavního města Prahy. Tak samospráva hlavního města Prahy je na začátku celého procesu, kdy schválila zadání. To se stalo v roce 2012, respektive 2013. V roce 2012 rozhodla o zpracování nového návrhu a v roce 2013 bylo schváleno zadání. S tím zadáním je samozřejmě teďka ten návrh také konfrontován a dále bude na konci toho procesu v roce 2022 schvalovat ten finální produkt nebo ten finální návrh. Možná podle toho, jaké přijdou připomínky, tak ty zásadní připomínky možná budou z praktických důvodů hlasovány v zastupitelstvu dříve, než řekněme před veřejným projednáním, ale legislativa ani zvyklosti projednávání plánu nepředpokládají, že objednatel by podával oficiálně připomínky. Takže jestli mohu doplňující otázku, takže vlastně ta konfrontace, jestli ten plán už v této podobě odpovídá zadání, které jste vytvořili, tak vlastně nebudete ani připomínkovat a bude to promítnuto jenom tím, že všichni kolem budou připomínkovat a nakonec vy máte to poslední slovo, jestli ho schválíte či neschválíte? Jak říkám, zastupitelstvo schvaluje zadání, každý zastupitel má možnost konfrontovat to zadání s tím obsahem a sám za sebe podat připomínky, ale ten proces připomínkování a projednávání nepočítá s tím, že by zadavatel vstupoval do toho připomínkovacího řízení. Další věc je, že jsme umožnili městským částem, aby podávali zásadní připomínky a vycházíme z toho, že tyhle jakoby dílčí samosprávné jednotky jsou dostatečným jaksi sítem kontrolním pro ten návrh. Takže zastupitelstvo hlavního města už do 26. července zasedat nebude a připomínky k metropolitnímu plánu jakožto zastupitelstvo nepodává, ani s tím nepočítá statut hlavního města Prahy, ani vlastně zákon stavební. Dobře, a teď moje druhá otázka, která se týkala už podobné situace zalesnění nebo ozelenění velkých dopravních staveb. V loňském roce jste zpracovali zazelenění, zalesnění 511 a naší přeložky 1/12. Můj dotaz je, jestli jste už projednávali a schvalovali tuto studii v radě. A jestli tedy, protože my cítíme, že když IPR dělá dvě věci, na jedné straně dělá studii, když politická reprezentace
reprezentace Prahy vlastně nabízí a dělá závazek Prahy, že by se tento proch mohl zrealizovat, to znamená, že má finanční prostředky na to, aby vykoupil tyto pozemky a že se touto situací bude zajímat. Tak mě zajímá jenom ten proces. Rada hlavního města Prahy nás v této situaci nedokáže podpořit, aby svojí zásadní připomínkou promítla studii, kterou IPR zpracoval, aby se promítla do metropolitního plánu. Samozřejmě část té věci se v rámci těch barev metropolitního plánu dá zrealizovat, protože ten směr té vyšší udržitelnosti té krajiny vnímáme, ale zdá se nám, že by tak velké stavby a tak důležité stavby měly být prokresleny do všech těch jednotlivých vrstev. A moje teda otázka je, jestli tohleto opravdu zůstane jenom jako zásadní připomínka všech městských částech, nebo hlavní město Praha, která je vlastně autorem tohoto projektu, sama svou iniciativou se pokusí prosadit tento projekt do metropolitního plánu. Je to asi opět na paní náměstkyni Kolínskou. Bylo to tak míněno? Na paní náměstkyni? Dobře, ano. Prosím. Tak ten materiál k zelenému pásu kolem 511 je připraven, ale v radě ještě projednán a hlasován nebyl. Doufám, že se tak do voleb stane a že bude schválen. Za druhé, myslím, že ten návrh současný územního plánu neznemožňuje vybudovat ten zelený pás a určený zastupitel v příštím volebním období by měl při vypořádávání připomínek u té zásadní připomínky vaší městské části říct, Rada hlavního města schválila tenhle ten materiál, aby se podařilo třeba lépe vykoupit ty pozemky, tak doporučuji pořizovateli a zpracovateli, aby tuhle připomínku zapracoval. A poslední slovo pak má zastupitelstvo. Nepochybně tam bude probíhat nějaké testování nálad v zastupitelstvu a určitě v zájmu města, aby jeho jednotlivé dílčí kroky byly v souladu s tím návrhem územního plánu a ne v rozporu. Děkuji za vysvětlení i té metodiky. Dámy a pánové, prostor pro další otázky nebo připomínky. Prosím, dáma na této straně, tam za vámi. Jenom se ještě jednou, ano, přihlašte. Už k vám jde, kolegyně. Prosím, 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 děkuju. Máte slovo. Dobrý den, jmenuji se Krusová, nejsem teda z městské části, ale jsem z Národního památkového ústavu. Tak se vracíme k dotčeným orgánům. V pořádku, můžeme. No, Národní památkový ústav není dotčeným orgánem. Není, tak se omlouvám. Je odbornou organizací Ministerstva kultury, jenom pro vysvětlení tady. Tak částečně dotčený, tak, dobře. Dobře. Tak já bych se chtěla zeptat, proč ve vyhodnocení vlivu není uděláno posouzení výškových staveb z hlediska kulturních hodnot, když na území hlavního města Prahy máme světovou památku, máme zde pražskou památkovou rezervaci a máme zde řadu památkových zón a ještě další dvě památkové rezervace vesnické. Pokud jsem se dočetla v tom vyhodnocení, tak tam je napsáno, že z hlediska kulturních hodnot nebude toto vyhodnocení provedeno, že tím se bude zabývat vliv, který se zabývá vyhodnocením na krajinu. A tam jsem se dočetla ohledně výškových staveb pouze jednu jedinou větu a ta říká, že vlastně ta regulace výšková nebo ten návrh výškových staveb je pozitivním činem, protože se tím bude chránit krajina. Takže mě by zajímalo, jak je možné, když tady máme světovou památku, máme tady památkový zákon a další celou řadu právních předpisů, které se váží k památkové ochraně, že není provedeno vyhodnocení vlivu kulturních hodnot z hlediska těch výškových staveb. To je můj první dotaz. A pak tedy, jestli můžu druhý dotaz, jestli teda ještě neuplynuly dvě minuty. Máte. Tak bych se chtěla zeptat, proč návrh metropolitního plánu není zpracován v geoportálu, když Praha má geoportál a běžnou praxí je, že města, která jsou většího rozsahu, územní plány mají zpracovány v geoportálu, kde jste schopni dohledat každou parcelu.
Rozumím tomu, že metropolitní plán je zpracován v měřítku 1:10 000 a jak jsem se tedy dočetla, že byl tedy zpracován nad katastrální mapou, ale přesto z hlediska právě toho, aby jednotliví vlastníci mohli uplatňovat své požadavky a mohli tak identifikovat své parcely, ale i vůbec pro tu praktickou praxi, jak je možné, že není metropolitní plán metropole zpracován v geoportálu, když v tom geoportálu je platný územní plán a dá se s ním velmi dobře pracovat. Děkuji. Můžu od konce? To je strašně jednoduchý, protože je tam platný plán. Jo? Pokud bude metropolitní plán platit, tak jsem přesvědčený o tom, že jeho datová základna se promítne do geoportálu, ale teprve poté, co bude vydán jako závazný dokument, nemůže tam být jako návrh projednávání, to je prostě vyloučená věc. Takže od konce. A ta první byla na pana doktora Krajíčka, já mu to rád předám. Já teda se musím ohradit, protože jsem přesvědčen, že ta problematika výškové regulace tam posouzena je, samozřejmě v té krajině je naprosto záměrně, protože ve shodě teda s metropolitním nebo s plánem a s projektantem chápeme krajinu, krajina není jenom to zelený za městem. Ta krajina je i ta městská krajina, čili proto z tohoto důvodu to detailní vyhodnocení je v této kapitole, to ad A a ad B. My jsme se velmi detailně zabývali těmi východisky a principy té regulace, se kterými projektant pracoval, a jsme přesvědčeni, že v rozporu nebo z hlediska faktických dotčení nějakých negativních vlivů na kulturně historické hodnoty hlavního města Prahy a teda a zejména památkovou rezervaci, si myslím, že tam nedochází. Samozřejmě emočně, jistě, že na první takový ťuknutí, ano, památková rezervace, výškové budovy, no hrůza. Ale pokud prostě se s tou regulací seznámíte detailně a zjistíte, že na většině území v podstatě ten metropolitní plán fixuje v určitém intervalu v podstatě tu stávající výškovou podlažnost nebo prostě výšku staveb a ve vybraných lokalitách doplňuje tuto strukturu výškovými stavbami a uvědomíme si, že jsme v 21. století a že teda ochrana neznamená konzervace a zamrznutí, jak už tady říkal pan architekt Koucký, tak já jsem přesvědčen, že prostě to vyhodnocení proto je takové, jaké je. Děkuju. Děkuju. Ještě někdo chce něco doplnit? Prosím. Vydržte, prosím. Ještě prosím k těm parcelám. Ta mapová aplikace metropolitního plánu umožňuje vyhledávání podle parcel, podle adres na řadě různých mapových podkladů. Tedy když si zapnete, tam normálně máte vyhledávač, není to tak, že by nebylo možné identifikovat vlastní parcelu. Dobře, jestli je to všechno z této strany, tak byste měl doplňující poznámku. Nebo ne? Prosím. No, určitě bych chtěla reagovat, protože... Pak se nevzdávejte mikrofonu, když chcete reagovat. Děkuju. Já jsem třeba připomínkovala takové památkové rezervace nebo připravovala podklady pro Ministerstvo kultury, jako je třeba Plzeň nebo jako je Olomouc a mnoho dalších jiných. A tím měli zpracovaný územní plán již ve fázi společného jednání v geoportálu. Ty dotčené orgány dostaly adresu, protože samozřejmě ten dokument byl zamčený a mohli s tím dokumentem pracovat. Takže není pravdou, že to není běžná praxe. To je jedna věc. Druhá věc je ta, že mě nebylo odpovězeno, proč není uděláno vyhodnocení vlivu na výškové stavby. Já jsem mluvila o těch výškových stavbách, které se nacházejí v ochranném pásmu světové památky. To, že metropolitní plán navrhuje výškovou regulaci přizvednutím a doplňováním výšek na území památkové rezervace a památkových zón a tvrdí, že je všechno v pořádku, tak pak si prosím prostudujte platnou legislativu památkové péče. Ale pro mě je naprosto zarážející, jestliže tady máme světovou památku, která má ochranné pásmo, což je její buffer zónou, a v tomto ochranném pásmu se uvažuje o několika skupinách, 15 nebo možná i více, kup, kde mají byti tyto výškové stavby 100 a více metrů vysoké. A tento vliv není vůbec v tom vyhodnocení zpracován. Já jsem nemluvila o centru města. Děkuji.
No, já nevím, jestli si rozumíme, tak jako bavíme se o těch lokalitách, těch takzvaných věží, které navrhuje metropolitní plán. Je to tak? No jistě, prosím vás, jestliže tady máme nějakou výškovou hladinu, jestliže tady máme nějakou harmonii, máme tady podmínky, jak zacházet se stavbami v ochranném pásmu a najednou tam prostě vyrostou stavby, které mají až 27 regulovaných nadzemních podlaží, tak to asi není v pořádku. Prosím. A tohle v tom vlivu není vůbec vyhodnoceno. Já se vás zeptám, seznámila jste, nebo koukala jste se na ta schémata, která vyjadřují tu siluetu těch výškových staveb na panoramatu Prahy i teda včetně té památkové rezervace. My jsme to velmi detailně studovali a v podstatě shodujeme se, že ano, je to doplnění. Není to konzervace stavu, je to doplnění, ale pokud prostě to bude kvalitní stavba, tak si domníváme, že to prostě té Praze spíše pomůže doplnit to panorama. Prosím vás, uvědomte si, že to není vůbec o tom, jestli to bude stavba kvalitní nebo nekvalitní, jestli bude oranžová nebo jestli bude fialová. Prostě ta stavba bude vysoká a ta stavba ovlivní ten horizont. Ovlivní to panoráma a vy si myslíte, že je to v pořádku? Pokud tady máme nastaveny podmínky, které říkají něco zákon 20 a další? Jestli dovolíte, dovolil bych si malinko poprosit o tlumení emocí, ale poprosím pánu, jestli si to ještě vyjádřím. Já odpovím tak, jak jsem odpověděl na začátku. Zveřejňujeme, nebo pořizovatel zveřejnil první návrh metropolitního plánu, ve kterém je první souhrnná výšková regulace Prahy za celou historii města. O té regulaci se pravděpodobně povede nějaká diskuse. Já nevím, proč se tak strašně rozčilujete. Možná, že tam nezůstane žádná věž. Možná, že budeme nařizovat některým majitelům, aby si snížili domy. Může se to stát, ale to přece neznamená, že by ten plán, má-li to v zadání, nemohl říci svůj názor do projednávání. Poslední poznámku od vás, ano, prosím. Poslední. A taky to Národní památkový ústav ve svém písemném vyjádření zapracuje. Není provedeno vyhodnocení vlivu výškových staveb na kulturní hodnoty a to bohužel je pravdou. A nebylo mi odpovězeno a taková je skutečnost. Děkuji. Tak ještě jednou a pomalu a znova. To vyhodnocení je provedeno v rámci kapitoly krajiny a krajina, městská krajina zahrnuje i kulturní a památkové hodnoty. Jinak je i samostatný výkres, jestli jste ho viděla, 1:25 000, vlivy na kulturně historické hodnoty, posouzení celého metropolitního plánu, kde ty lokality věží jsou zobrazeny. Čili netvrďte mi, že to není vyhodnoceno. I vás prosím o malinké emoce to, do volume to, doleva. Že to chápeme, se, to chápeme jinak, než jako úředníci, to je snad naše právo. Dobře, prosím. Opravdu obě strany případného sporu se snažím prosit o zcela adekvátní vzájemný respekt a uklidnění, ale chápu, že to místy může být emotivní. Děkuji za otázku i za odpověď, abychom se už zase nezacyklili v jednom tématu. Vy jste chtěl, pane profesore, ještě něco? Můžu mimo pořadí? No můžete, no. Mám tady přítel na telefonu. Skoro 57% území Prahy tvoří zeleň. České hlavní město je na prvním místě Green City Indexu na světě. Když tak si to můžete potom dohledat. Dobře, tak prosím, ne. Chcete-li, přihlašte se, já vám to slovo rád dám. Jestli chcete, zvedněte ruku, máte mikrofon a máte čas na jakoukoliv připomínku. Prosím, ať to držíme. Já se fakt omlouvám, já na tom nemám žádný zájem. Teda je fakt, že já se pak do toho taky budu muset podívat, jestli mi něco nevyroste před oknem, ale to já až potom, aby to nebylo nekorektní z mojí strany. Tak, další otázka nebo připomínka, dámy a pánové. Prosím, tak dáma ve třetí řadě, pak pán Sklánovic či z Újezda, který už předtím hovořil. Prosím. Dobrý den, já se jmenuji Miroslava Fišarová, jsem z odboru územního rozvoje městské části Praha 11 a měla bych dotaz asi spíše na pořizovatele k tomu článku 157, kde je index využití lokality.
U nás na městské části to bylo hodně diskutováno a musím říct, že vedení po mně chtělo, abych jim vysvětlila, jakým způsobem se bude ten index využití lokality praktikovat. Já se přiznám, že jsem se tak nějak trochu ptala v kempu, ale tam mi úplně nebylo odpovězeno. Takže měla bych teda dneska celkem dva dotazy a vlastně tento je první, že je naprosto v pořádku, že tam ten index využití lokality je, ale kdo vlastně bude tím hlídačem toho indexu využití, jak často se to bude vyhodnocovat, kdo bude tomu hlídači vlastně dávat nějaké podklady a jakým způsobem se to vlastně promítne do práce stavebního úřadu při umísťování staveb. Kdo, pánové či dámy, se toho ujme? Pan Čemus, prosím. Já na to tak odpovím a neodpovím, protože je to index, který se ověřuje při rozhodování. To znamená, pokud by nebyla novela stavebního zákona, tak to posuzují stavební úřady. Teď po novele stavebního zákona to je úkol pořizovatele, to znamená našeho odboru územního rozvoje. Co bude za 5 let, nikdo neví. To bylo celé. Tak on to vám profesor doplní, prosím. Já se to pokusím doplnit. My jsme index využití lokality měli na začátku, protože jednoznačně ukazuje, jestli se v lokalitě bude spíše stavět nebo spíše nestavět, nebo dokonce dojde k poklesu množství zastavěných a využitelných ploch. Po dohodě s pořizovatelem jsme tento index dali úplně dozadu, do 10. části, jak jste správně říkala, článek 157, a v krycím listu je až na úplně posledním místě. A je tam jednoznačně, prosím, jednoznačně řečeno, že tento index neslouží pro rozhodování v území, ale slouží pro vyhodnocování plánu. Vyhodnocování plánu probíhá podle stavebního zákona jednou za 4 roky ve zprávě o uplatňování územního plánu a tam samozřejmě předpokládáme, že ten posuzovatel toho stavu vyhodnotí tenhle ten index a řekne co a jak. Vzhledem k tomu, že v Čechách trvá průměrně dneska jedna stavba 10 let, tak trošku se bojím, že za ty 4 roky nebudou mít co dělat. Děkuju. Prosím tak, o další ne, dotaz. Ne, děkuju, mě to zatím stačí. A dobře. Pak bych měla ještě druhý dotaz také na pořizovatele. Spíš by to byla vlastně žádost o radu. Protože vlastně městská část, pořizovatel slíbil naší městské části zpracování 3 územních studií v okolí stanice metra Rostily, Háje a Opatov, za což jsme teda velice rádi. A vlastně ty studie ještě nejsou hotové. To znamená, že zpracovatel ty studie nemohl promítnout do toho návrhu. A my bychom byli rádi, kdyby tyto studie po nějakém projednání, schválení a vložení do té evidence územně plánovací činnosti potom sloužily buď jako podklad pro vlastně pro metropolitní plán. A protože ty studie ještě jako úplně nejsou hotové, tak jakým způsobem vlastně ty studie je možné dostat do návrhu metropolitního plánu? Městská část musí podat připomínku, to znamená na základě připomínky a v současné době se studie připravují, nejsou dokončeny, ale vypořádání připomínek bude trvat poměrně dlouhou dobu, přepracování plánu taky a pokud budou třeba ty studie dokončeny v příštím roce, tak samozřejmě je čas na to reagovat, to znamená městská část musí říct, že v současné době probíhá zpracování, příprava, projednání té a té studie a požadujeme, aby byla zapracovaná nebo aby její výsledky byly zahrnuty do metropolitního plánu. Toto přepracování nebo reakce na připomínky v rámci společného jednání by pak byly v případě zpracování návrhu plánu pro veřejné projednání, ale musí být reagováno na připomínky. Pokud na toto připomínka nedojde, tak změna nastat nemůže, protože mezi společným a veřejným projednáním může být zapracováno nebo přepracováno nebo doplněno do návrhu pouze to, na co byly vzneseny připomínky. My takovou Děkuji. Připomínku samozřejmě máme jenom připravenou, ale nechtěli jsme vám v tom nějak
nějak to míchat nebo něco. Prostě my máme připravenou připomínku, že bychom si přáli, aby se potom dál vycházelo z těch studií, ale nevím, jak to bude moct ten zpracovatel na to reagovat. No, pane profesore, volně reagujte. Já si myslím, že to je velmi závažná právní otázka, protože není možné dát připomínku, až se za 2 roky zpracuje studie, tak vy ji zapracujete do metropolitního plánu. To je absolutně podle mě právně vyloučený. To nemůže nastat. I kdyby se projednával ten plán dalších 10 let, tak si myslím, že to nemůže nastat. Že buď ta studie je teď k dispozici a vy tu studii vložíte do té připomínky jako podklad, ale nedovedu si představit, že řeknete, až ta studie nějaká, někdy, nikdo neví jaká a kdy, co když se bude, potom ta studie bude zpracována a vám se nebude líbit. Já jsem přesvědčen o tom, že to prostě je velmi závažná právní otázka, která není reálná. Jo. Dobře, tak děkuju za vysvětlení nebo za váš pohled. Vy se hlásíte? Já bych ještě doplnil. Ano. Samozřejmě nemůžeme reagovat na připomínky nebo na studie, která vznikne za 2 roky, za 3 roky, ale pokud ta studie bude dokončena v uvozovkách v dohledné době, to znamená třeba září, říjen, listopad, tak na to metropolitní plán by reagovat mohl. Ale je určitý časový úsek. Samozřejmě není možný reagovat na studii, která bude za rok, za 2. To samozřejmě nelze. Předem se omlouvám, že jsem možná zatím se příliš nedíval do zadních řad, tak věřím, že jsem o žádnou zdviženou ruku nepřišel, ale vy jste se hlásila. Prosím, přihlaste se ještě jednou, aby vás kolegyně viděla a ve vteřince vám donese mikrofon. Mějte prosím strpení. Děkuju za to, máte slovo, prosím. Zelenková za Prahu 4, za Prahu 11 zastupitelka. Já bych se chtěla zeptat upřesnění ohledně teďka těch studií. Podle toho, co tady padlo předchozí diskuzi, tak běží stále změny územního plánu. Co se stane s těma změnama územního plánu, až teda ty pak budou zapracovaný? Tak to není rovný přístup. Buď budou zapracovaný i ty studie, i ty změny, anebo ani ty změny zapracovaný nebudou. To je jedna otázka k tomuhle. A druhá otázka je, padlo tady a hádáme se ohledně zeleně. Mě by zajímalo, jakým způsobem územní plán, ten metropolitní, rozvíjí přírodní bohatství té krajiny. A bylo tady konstatováno, jak je Praha bohatá. Mě by zajímal ten pramen, z jakého pramenu to vychází, protože údaje, ze kterých metropolitní plán vychází, jsou nedohlatelné. A třetí okruh mých dotazů je, ten, kdo rozhoduje o území, tak jsou dotčený orgány státní správy. Ať jsem se snažila, jak jsem se snažila, tak jsem se nikde nedostala k tomu, abych se dověděla, jaký je názor dotčených orgánů k tomu území. Ty dotčený orgány státní správy rozhodují na základě svých vlastních předpisů a rozhodují ve veřejném zájmu. Promiňte, čím víc dotazů navršíte do jednoho balíčku, tím se v tom ztratíme potom. Omlouvám se, já chci, abyste měla možnost tu odpověď slyšet. Tak prosím. Já bych odpověděl na první část, už to tady zaznělo. Změny územního plánu, jsou to 2 různé dokumentace, změny stávajícího územního plánu a nový územní plán. Pokud by měly být zapracovány současné změny, probíhající schválené změny územního plánu, musí být na ně reagováno formou připomínky, která pak může být zapracována. Samo sebou se nemůže přepracovávat, zapracovávat nic. Vždycky je to reakce na připomínku, která je vznesena v rámci společného projednání. Pan profesor Koucký. Povím na ty podklady, jsou to veřejně přístupné územně analytické podklady hlavního města Prahy. Ještě něco jste měla? Podle paragrafu 18 a 19 stavebního zákona metropolitní plán nebo územní plán má rozvíjet kulturní a přírodní bohatství. To znamená, zajímalo by mě, kde a jakým způsobem rozvíjí tohleto přírodní bohatství. Narážím třeba na to, že Krčský les nebo Michalský les je ze 2/3 zvláště chráněným území, ale funkce je mu přiřazená jako rekreační, což zase z dokumentů o ochraně přírody nekoresponduje, protože ve většině dokumentů plánu péče je rekreace jako jedním z rušících elementů. A ještě, když mám slovo, tak ještě by mě zajímalo... Ne, já se omlám. Ne, tohle to souvisí s tím... Protože už se v tom ztrácíme, totálně.
je to pro vás výhodnější to fragmentovat. Já nechám odpovědět a pak vám dám znova to slovo. Opravdu. Prosím. Krčský, Michelský, Kunratický a já nevím, jaký ještě les je jednou z těch zásadních ploch, kterou se nám podařilo cestou formálního rozvoje vyndat ze zastavěného území a definovat ho jako území nezastavitelné. Jsme přesvědčeni, že to je tak velký fenomén, že si to zaslouží. A to, že většina pražských lesů má rekreační charakter, o tom pravděpodobně není žádných pochyb a zase je to na dlouhou konferenci. Jsme přesvědčeni, že to definování toho charakteru je správně, ale můžete jistě podat připomínku. A jak jsem slíbil, slovo vám dám zpátky, prosím. Zase zpátky narážím na to, že limity využití území nejsou v tom hlavním výkresu v Z-ku, Z0, 1 nebo Z2, ale jsou uvedeny ve výkresech umezený O, nebo já nevím, kde jsou tyhle ty věci. Takže bude těžko pro lidi zjistit, že tam ty limity jsou. Ono potom, když se řeší v rámci správních řízení, tak jde na detaily a pak se dohaduje, jestli tahle rekreace ještě přípustná je nebo ne, nebo už je rušící. A myslím si, že by všichni lidi, jak ty vlastníci, ty investoři, a kdo tam bude podnikat, měli vědět, co je. A druhá věc je, my zastavujeme, ale zhodnocujeme území vlastníkům, ale zpětná vazba, aby se vracelo zpátky něco do krajiny, tak je mizivá. Ten metropolitní územní plán to neřeší. Děkuju. Děkuju. Já nevím, jestli mám vůbec reagovat. Možná, že by neškodilo, kdybyste si ten plán přečetla. A to, že limity jsou uvedeny v samostatném výkrese, to pláčete moc pěkně, ale na úplně blbým hrobě, protože to musíte na Ministerstvo pro místní rozvoj a na stavební zákon. V současném územním plánu to tak je, tak nevím, proč se to mění. Ano, od roku 2006, platný od roku 2007, novelizovaný několikrát, máme nový stavební zákon a metropolitní plán je podle nového stavebního zákona, nikoliv podle zákona z minulého století. Děkuju. Další otázka, připomínka, poznámka, dámy a pánové. Prosím, já se omlouvám, sál je velký, neviděl jsem vás hned, promiňte. Dobré odpoledne, mě jmenuje Zuzana Vejvodová, jsem starostka městské části Praha z Zbraslav. Já bych se ráda zeptala na územní plány části města. Metropolitní plán zavádí rozvojové a transformační plochy. V městské části Praha Zbraslav jich máme několik. Některé jsou na území, kde jsou pozemky ve vlastnictví soukromých vlastníků, ale některé jsou na pozemcích, které jsou ve vlastnictví hlavního města Prahy, svěřená správa městská část Praha Zbraslav. Pokud pořizovatel předepisuje rozvojové a transformační plochy na městských pozemcích, chtěla jsem se zeptat, jakým způsobem městská část dosáhne toho, že budou zpracovány územní plány části města. Pan Čemus se toho ujme, prosím. Tak, pořizovatel nepředepisuje, může předepisovat rozvojový transformační plochy právě metropolitní plán. Zákon umožňuje zpracování podrobnější plány částí Prahy. Metropolitní plán nepředvídá nebo nenařizuje, ale nezakazuje. To znamená, tato možnost je podle zákona. To znamená, stejně tak, jako v dnešní době probíhají žádosti nebo změny územního plánu, žádosti o zpracování studií, tak v budoucnu můžou být zpracovány územní plány částí Prahy. Bude se to řídit klasicky procesem podle stavebního zákona. Tak já to jenom doplním. My to vítáme a rádi bychom legislativně i finančně na to dosáhli. Tak asi to je potom na nějakém politickém konsenzu. Můžu to doplnit? Musíte. Já jsem přesvědčen o tom, že ty plochy, které jsou ve Zbraslavi, nejsou tak velký, aby si úplně nutně vyžádali územní plán vymezené části Prahy s tou procedurou, která to provází. Jinak o tom musí rozhodnout zastupitelstvo hlavního města Prahy o pořízení. A jsem přesvědčený o tom, že speciálně na těch pozemcích ve Zbraslavi to bohatě může zařídit územní studie a že to není tak složitá záležitost. Děkuju. Já mrzí, že to nejsou žádní dopravní inženýři, protože když se jede k vám na Zbraslav, tak člověk někdy trefí někam jinam. Jo? Tam teď, když se jede, víte, co myslím, jo? Tak než člověk trefí úplně správně, už se mi to jednou stalo, že jsem najednou zjistil, že jsem směrem ušel.
udělal jsem si takovou malou trasu z Braslav jíloviště. Tak. Já bych ještě doplnil, ty územní plány části Prahy bude zpracovávat samozřejmě město, hlavní pořizovatel, to znamená, městské části by to neplatili, nepořizovali, zajišťoval by to město a schvalo by to zastupitelstvo hlavní města Prahy. Děkuju. Já děkuju za doplnění i za váš dotaz. Další otázka nebo připomínka, dámy a pánové, prosím, čas máme ještě, takže je to skutečně zcela na vás, je to váš prostor. Nutit vás nebudu, ale prosím. Vy jste se také hlásil? Tak dám slovo teď vám a pak vám, v tomto pořadí, jestli dovolíte. Já jsem se původně nechtěl hlásit, jmenuji se Lhoták a jsem ze Spolku pro ochranu zeleně na Krejcárku, Pražačce a na Balkáně. Já to vždycky zapomenu. To se omlouvám, ale tohle je tedy projednávání dotčených orgánů a městských částí a říkám to správně, že tohle je tedy už dotaz občanský. Moc se omlouvám, ale ten necháme až do další části, aby to musí být učiněno. Já se vám omlouvám, já musím ta pravidla ctít a aby bylo učiněno zadost všem pravidlům, prosím, odkývejte mi to zde. Ano. Já to slovo mám klidně jako prvnímu. Já to pravidlo respektuji, ale myslel jsem, že už to... Ne, promiňte, dám vám to slovo jako... Ne, já vám to nevytýkám, naopak se vám omlouvám a to slovo vám dám slibu jako prvnímu. Budete ho mít jako první v té občanské části. Dobře, vy jste se hlásil, prosím. Zdvihněte ruku, ať jste vidět. Omlouvám se. Děkuju. Teď se budu předhánět kolegyně. Tak, prosím. Děkuji. Ještě jednou Pavel Roušar, městská část Praha 21, Újezd nad Lesy. Já jsem se chtěl to jsem zeptat, rád, děkuju. A omlouvám se, že využiju každé příležitosti se ptát jako zastupitel. Chtěl jsem se zeptat a porovnat možná dvě části. Zahradní město Újezd nad Lesy, zahradní město Klánovice. Každé to území má nějakou jinou historii, jinou standardní velikost pozemků, ještě jinak orientovanou vůči komunikační síti v té dané obci. A já se ptám, jestli tedy každá tato lokalita má svůj koeficient, protože zastavitelnosti, to znamená, jak nejmenší parcela může nakonec vzniknout, protože jsem si všiml za tu dobu, co jsem v zastupitelstvu, že ani tak není rozhodující pro kvalitu života to, jak vypadá ten dům, nebo jestli je dvoupatrový nebo třípatrový. Ale to, co je klíčové, je, že cenovou politikou lidé, kteří prodávají své zahrady jako parcely, i v obdélníkovém půdorysu vznikají naprosto nedostupné příjezdy podél té dlouhé hrany toho plotu, že auta tam už vlastně ani neparkují, protože parkují v tom veřejném prostoru a žádná značka, žádný policajt to nedoochrání. Zkrátka ta architektura je špatná, protože není ctěno to, co tam je. Tak se ptám, jestli jakou máme možnost toto ochránit, protože nemáme regulační plán, aby jsme řekli, je to stavební křivka a ty spodní zahrady už vlastně nemůžeme využít. Jestli vlastně toto můžeme ochránit, jestli za dobu, než ten plán bude platný, to znamená 5 let, všichni využijou té možnosti, kterou dneska mají a stejně si to zastaví. A jak ty koeficienty vlastně budou plánovat a jestli nakonec myslím si, nějaká koncepční revoluce v tom územním plánování, že ty koeficienty, kdybychom pracovali na zeleném louce, asi budou fungovat. Jestli v té době platnosti ještě budou mít vlastní smysl a jestli to náhodou nedopadne tak, že vlastně se ustanoví nějaká minimální parcela, kam se vejde dům, ještě ten stavební blok 350 metrů čtvereční, kdy ta stavba tam bude povolená, jestli vlastně to není obrovské riziko toho plánu, že nakonec ten investor najde nějakou skulinku, kterou tam dneska nevidíme, možná i vy nevidíte, a nestane se ta zastavitelnost neregulovaná. Jestli nakonec Klánovec a Újezd nebudou malinkatý parcely, kde se to genium loci úplně vytratí a všechny zahradní města budou vypadat jako jedno minimalistický přetížený území, hodně zastavěný. Děkuju. Jsou asi dvě odpovědi. Já jsem přesvědčený o tom, že tohle to skutečně je pod rozlišovací schopnost územního plánu milionové metropole. A pokud je možné, tak od toho jsou krycí listy a jsme schopni do těch krycích listů doplnit nějaké přísnější požadavky. Já bych se teda rozhodně nechtěl uchýlit k tomu, že by metropolitní plán stanovoval velikosti parcel, to bych považoval za naprosto jako nepřiměřený regulativ a dokonce nám to stavební zákon zakazuje.
A jestli chcete vědět, tak ve 13.37 přišla zpráva, že Česká národní banka zvýšila základní úrokovou sazbu o 0,25%, to znamená, že se nemusíte bát, on už nikdo asi stavět nebude. To je další prorůstový faktor, protože podraží hypotéky. Už asi po tisící za poslední týdny. Děkuju. Dámy a pánové, pokud už není žádný dotaz, je, tak to je vždycky, ano, na konci. Tak poslední dva, ale tím pádem. Měli jste šanci už v předchozí části a za chviličku bude půl, prosím. Ještě jednou Martin Kembický, Dolní Měcholupy. Chtěl jsem se zeptat, jakým způsobem metropolitní plán ochraňuje historická jádra těch vlastně původně přidružených obcí k Praze, protože v současném územním plánu jsou ta jádra vymezená buď prostřednictvím památkového zákona, buď jako památkové zóny, nebo jako jádra, která nejsou památkovými zónami. A v současném plánu sice je to nad rámec podrobností územního plánu, ale je řečeno, že v těch historických jádrech jsou dvě nadzemní podlaží plus podkroví a šikmá střecha. Jestli nějakým takovým způsobem, nějakým regulativem je možný ty historické jádra ochránit? Historické jádra, pokud jsou vyhlášený památkou, tak chrání památkový zákon, je to limit v území a nesmí být uveden v územním plánu v základním výkrese. To, že by, to platí to, co jsem říkal před chviličkou, to, že by se třeba rozšířil popis toho území v cílovém charakteru krycího listu, je naprosto bez problémů a to je přesně ta relevantní připomínka, kterou očekáváme a budeme za ní rádi. Jenom bychom samozřejmě byli velmi opatrní v tom, aby se vám náhodou nezastavil vůbec žádný rozvoj, že jo? Abyste měli možnost aspoň si postavit školu třeba nebo To je ano, opravdu jenom o to ochránit to území. Děkuju. V rámci dotazů zástupců dotčených orgánů a městských částí poslední otázka bude pro vás. Slíbil jsem vám ji. Prosím, dáma vedle mikrofonu, k vám za chviličku doputuje. Ono to není tak jednoduché logisticky. Prosím. Děkuji, já se mluvám, že takhle zdržuju, ale chtěla jsem dát prostor i ostatním. Úplně, je to také jak zeleně, ale úplně prakticky. V metropolitním plánu je navrženo mnoho různých ploch zeleně. Když bude chtít si někdo udělat na poli třeba louku, bude muset teda asi proběhnout celá složitá procedura změny územního plánu, nebo proč tam vlastně je tolik těch druhů a jak s tím koresponduje to, že na poli si vlastně někdo může udělat lepší ekologické využití pozemku, třeba nějakou výsadbu, jak jsme tady o tom mluvili. Zase to bude muset jít tou změnou územního plánu, nebo to jde úplně volně a tyhle ty všechny typy jsou tam jako navíc, nebo jak to s tím je? Poslední odpověď, prosím. Zase musím doporučit o pečlivější přečtení a o přečtení odůvodnění. Právě z pole louku můžete udělat kdykoliv bez změny územního plánu, protože zvyšujete stupeň ekologické stability a tudíž stabilitu obecně. Jak jsme před chvilkou slyšeli, největší problém pro Prahu jsou prašná pole. A my jsme tenhle ten systém, který není jako běžně v územních plánech ustanoven, měl bych říct, že jsme na něj hrdí, udělali právě proto, aby územní plán Prahy přestal mít tisíce změn a aby se věci, které vedou ke zlepšení životního prostředí, ke zlepšení kvality života, mohly dělat bez změny územního plánu. To znamená, že pokud chcete udělat louku z pole, tak můžete vždycky a pokud můžete dokonce chcete udělat les, můžete také, ale má to jeden jediný háček, který není tak úplně v rukou územního plánu. Musíte to vyjmout ze zemědělského půdního fondu. Jo, a to je ještě jakoby zase parabola k tomu podél toho obchvatu. Všechny ty pozemky, které by na polích měly být zalesněny, musí být vyjmuty ze zemědělského půdního fondu a to je krok, který, jak se ukazuje poslední dobou, je velmi špatně průchodný. Děkuju. Dámy a pánové, 15. hodina 30. minuta je opravdu těsně před námi, takže mi dovolte, abych vám poděkoval.
Omlouvám se, jestli jsem někdy možná byl trošku příkrý k vám, ale snažil jsem se, aby to bylo korektní z obou stran. Všimli jste si, doufám, že jsem několikrát byl příkřejší i na tuhle stranu, protože jsem řekl, že budu zcela nestranný. Tak snad se mi to částečně povedlo. Doufám, že všichni jste se dostali ke slovu, kteří jste se hlásili. Opravdu jsem vás k tomu aktivně vyzýval. Samozřejmě nikde není řečeno, že byste tu nemohli zůstat i na tu část, kdy se bude ptát veřejnost, ale to už se budete ptát jakoby za veřejnost. To já vám tak jako napovídám, že kdybyste měli ještě nějakou otázku, klidně do té další části, která začne ve 3/4, přijít můžete. Takže děkuji vám, dámy a pánové, za odpovědi, vám, dámy a pánové, za vaše otázky. Pokud chcete, za 4 hodiny pokračujeme.